Oh my god! No tak ale já bych taky nečel, vole. Prosím. Rub, díky, vole. Marek 15. Hej, Marek to dává nejlíp, ty vole. Já jdu asi jinam, ty vole, já tady to nejde. Já to jebu, ty vole, ty jsme tady, vole, tady to úplně rupe, ty vole. Jo, jdu, ty vole, do píči, vole. To rupe, vole, 11, 12, ty vole, jak kokot, vole, to ty vole. Oh my god, já už mám jenom 14 pokusů, ty vole, 30 pokusů v prdeli, vole, ani se to nedává efekt, ty vole. Já jedu, ty vole, ze 14. Co to je, vole? Event, jo, ty vole, ten začne až svoje zájod, vole. Ty vole, já nemůžu, ty vole. Máro, ty vole, zachraň to, vole, a dej něco 20. 15, vole, pojď. Ukaž to. BS, pěkný, vole. David omdlel, ne, vole, tady nemluví, vole. Vole, tak zajebanej, vole. Ty vole, Marek to úplně dává jak kráva, vole, mě to rupe. Vole, já pečím, ty vole. Máro, to dáš. Hlavně to... Tak ty dělá v prdeli, ty vole, ani se to nedal, ty vole, na efekt, vole. 17 a pojď, ty. Tak víš co, když to nasere, vole. 20, to tam chci vidět. 19 padlo. Ty vole, ten je zasažený, až se tam nedostanu, vole. No, vole. Je to moc kadané, že tady můžu vylepšovat, že se tam dostanu. Ty vole. Nemá, ne? Nemá, ne? A jdeme na to, vole. Ty vole, zase rupák. Hej, já jdu vylepšovat ten prut bez magie, protože teď jim to nejde, vole. Co je, ty vole? Hej, Davide, ty vole, aspoň 18 jednu, ty vole, ne, ty vole, když to je na piču. To jsou strašný sráči, ty vole. Kam já si končit s forkem, ty vole, já se do toho vyseru, ty vole. Rupu, vole. Ty já vrupu to, co je brnko 18, ty vole. Ne, vole. Kde to, vole? Ty vole, Davide, vole, vrať mi ten prut, vole, rychle. Ještě, vole. 13, ty vole, no, 11, no, dobrý. Ty vole, já chci platit peníze, ty vole. Ty vole, měl jsi ty pokusy prodat, vole.